Tady vidíte, jak si vědátoři rádi hrají s rádiem řízenými autíčky, které pod vánočním stromečkem nenajdete. Tak, vidíte tamhleto auto? Jamesi, prosím. Ano. Tohle auto je totiž rádiem řízené, ovšem ve skutečné velikosti. Promiň, kámo. Idiote. Auta fungují díky použití solenoidů a soustavy pák, za což můžou mozkové závity doktora Jamese Bryana a dalších intelektuálů z Cranfieldské univerzity. Tito vědátoři tvrdí, že auta mají stejnou rychlost a jízdní vlastnosti, jako kdybyste je řídili zevnitř. Takže jsme je hodlali vyzkoušet někde, kde je dostatek prostoru. Někde, kde by několik případných šrámů nikomu moc nevadilo. Představte si, že tenhle prostor lomu je koberec u vás doma. A tahle útesová stěna je jen obří ochranná lišta. Měli jsme v plánu udělat si pár zkoušek, abychom viděli, jak dobrá ta auta můžou být, nebo jak špatní dokážeme být my. James zorganizoval první test. Takže jsme si tu připravili takový menší test. Jasně. Startovat se bude v tomto vyznačeném prostoru. Jo. Načež se musíš s autem dokola otočit kolem této bezcenné sochy z dynastie Ming. Ano. Potom následuje slalom, což je prostě slalom a tady se musí úplně zastavit. Chápu. A dát zpátečku a vycouvat z garáže, potom dojet až sem. Ano. A tady si nacouvat a připojit karavan. Chápu. A mezi tím chlap, co sedí uvnitř vzadu. V tom autě. Ano. Který řídíš dálkovým ovladačem. Ano. To myslíš vážně? Ano, James se rozhodl, že ten druhý z nás, který nebude auto ovládat na dálku, musí sedět na zadním sedadle jako pasažér. Mám k tomu důvod, protože tady vystoupíš a musíš běžet támhle. Já bych to samozřejmě jen šel a tam musíš zatáhnout za tu velkou páku a tím se spustí demoliční koule smrti. A teď, co se stane, když stlačíš tu Koule páku? smrti? Pak se spustí kyvadlo s tou koulí smrti. Jasně. A ten, kdo řídí auto, s ním musí projet, aniž by ho trefila koule smrti. Ta tvoje dráha se mi líbí, ale v té garáži mi pořád něco chybí. Co? Okna? Ne, něco jiného. Dobrý den, chtěl bych si koupit... Tak mi to dejte všechno. To je zlepšovák. Tref cokoliv z tohohle a strhnou se ti body. Upozorňuji, že hlava Charlese Dickense už byla uražená. Jasně. Jen pro pořádek. Proč mě můj osud zaval až sem do tohohle auta? Navíc, když ho řídí on. Tak, Hemmonde, pojedu s tebou maximálně opatrně, ale musím být i rychlý, protože tahle zkouška se jede na čas. Pane bože! To jsem nezvládl. Co to bylo? Ne! Co to... Co to To se mi vyvádí? nepovedlo. Najel do kužele. Porazil si kužel, strhnou se ti body. Popravdě James nebyl moc dobrý. Já! Promiň. Byl jsi úplně nemožnej, kámo. Takže já musím být jasně lepší. To je teda hodně divný. Vůbec to není lehké. Tref se mezi kužele, ty chytráku. Bacha, Jamesi, teď pojedeme do garáže. Tak se snaž. Do toho. Brzdi, chlape, brzdi. Hopla. Promiň. Ne, ne. Promiň. Teď míříme ke karavanu. Za malou chvilku tam budeme. A teď tě zkusím připojit. Zatímco hoši připojovali k autu karavan, James se zmocnil páky smrti, která má za úkol uvolnit kouli smrti. Dobrý, jdeme na to. Poprvé v životě jsem si přál, aby to ten karavan přežil. Páka smrti?
Scéna smrti. Jo, jo. Po skončení dovednostní zkoušky jsme chtěli zjistit, zda opravdová auta, řízená na dálku, zvládnou i rychlostní test. A jako osvěžující konkurenci jsme si k tomu přizvali 13letou dívku. Tohle je Kristy Rosenbergová a je šampionkou závodů rádiem řízených aut do 15 let. Tentokrát se budeme snažit být přímočařejší. A snad budeme i mnohem rychlejší. Je to závod. Tahle plocha je vlastně takový ovál, který má po stranách příkrý svah. V některých místech se rozšiřuje, jinde se zase zužuje. Pojedeme dokola kolem celého oválu. Závod je na 3 kola, ale na konci nás čeká velké finále. Všimněte si tamhleté rampy, která je postavena kolmo ke karavanu. Vidíte, kterým směrem míří? Takže najedete na ní, přeskočíte ten karavan a řekněme 10 bodů pro toho, kdo dopadne nejdál, jasný? Fajn. Abyste se mohli zorientovat, tak Richard řídí Vauxhalla, Kristy má na povel BMW a já budu ovládat krasavce Forda Scorpio. To je neskutečné. Po 50 metrech mě James jednoduše vyřadil ze závodu. Co jsi to udělal? Ty jsi zničil moje auto. Jak to, že tvoje auto jede tak dobře? Nic mi na to neřekla. Z části proto, že je teenager, ale z větší proto, že se plně věnovala závodu. Teď to může vypadat, že James je ve vedení, ale pravdou je, že Kristy má náskok 1 kola. A pořád má. Ne. Dělej! Kristy se možná trochu bála. Kristy tě naboří. Měla cestou problémy? Vůbec. A nakonec nás čekal už jenom skok smrti. A je na rampě. Dokáže karavan přeskočit? Ne. Nevadí, možná to zvládne James. Ne. Jo, dobrý. Ne, netleskejte. Vy dva jste na nic. Aha, jo, jasně, máš pravdu. Obávám se, že budu muset vlastnoručně uhasit ten váš ohníček, protože já jsem si přinesl rádiem ovládané auto, které je na takovéhle mejdany rozhodně nejlepší. Ale... Umí hrát na piano? Umí mnohem víc, Jamesy. Jasný? Můžete tu, prosím, slumit světla? Fajn. Stojí tamhle a když se podíváte, tak poznáte Vauxhall Astru VXR. Je to ona. Kterak se k nám blíží a když pořádně zaostříte, tak si všimnete, že se právě vznesla. A letí. Ona plave. Kde pak ona neplave, Jamesy, ale letí. A já vím proč. Nemá totiž žádné dráty, jak jsi mohl za tu dobu všimnout. Je to řízené na dálku rádiem. To je úžasný. No řekněte, už jste někdy něco podobného ve svém životě zažili? České znění připravili Zbyšek Horák, Filip Švarc, Libor Bouček, Pavel Soukup, Dagmar Čárová a další. Překlad Michael Bína, dialogy Markéta Kautská, odborná spolupráce Daniel Dítě mladší, zvuk Jaroslav Kosán, produkce Zdena Sirotková, Kristýna Pavlíková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Daniel Dítě. Ve studiu S pro Alfa CZ a S vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným.